Přejeme vám hezké poledne, milé divačky a milí diváci. I my s Péťou vás zdravíme v nové sezóně Sama doma. Samozřejmě v těchto dnech velmi myslíme na všechny, které postihla povodeň. Moc na vás myslíme, doufáme, že jste v pořádku a možná pojďme se teď trošku odreagovat od těch těžkých myšlenek a užijeme si společně 90 minut Sama doma. Neboli cukrovce. Dnes si budeme povídat o tom, jak je důležitý psychologický přístup k těmto nemocným. V hradní rok, o tom si budeme povídat právě se zahradníkem panem Břicháčkem. Tak a další téma nám se ukáže na obrazovce. Mě totiž iPad trošku zradil a odjel mi, ano, pryč někam scénář. Ale už teď vím, že budeme cvičit s Radkem Lači, který je pohybový terapeut. Patří i proměna a my i s ní rovnou začneme. Maruško, jestli si dobře pamatuju z e-mailu, tak Pavlínka prozradila, že má permanentně upravené obočí, ale řekla bych, že to vypadá velmi přirozeně. Jak se potom vám s takovou úpravou pracuje? Prozradila, že má vinité vlasy, tak bude ta úprava narovnaná, anebo půjdete do vlny? Jsme ještě úplně nedořešili. Takže to bude takové překvapení, jak pro Pavlínku. Nejdřív na začátek, pojďme si připomenout, o jaké onemocnění se jedná. O psychologickém přístupu k pacientům i k pečujícím. Proč je to tak moc důležité a jak vlastně ta vaše práce z tohoto hlediska probíhá? Jací lékaři chodí se k vám vzdělávat? Určitě to budou diabetologové, internisté, ale jsou to třeba i praktičtí lékaři a vítáte jejich zájem? Je mi jasné, že vy pro to děláte určitě maximum. Zároveň bychom asi my měli dělat maximum pro svoje zdraví, tak možná ještě na závěr tohoto vstupu říct, v čem je důležitá prevence, nebo jaká je ta správná prevence diabetu mellitu. A asi se to taky liší u těch dvou typů. Na naši anketní otázku, která zněla, co jste nejčastěji slýchávali od svých prarodičů. Ano, tak začni. Tak já začnu. Mm-hmm. Tak já tady mám dobrý den, já bohužel takovou vzpomínku nemám, ale ráda slýchám. Babi, to už slyším od tebe po desáté, od svých vnoučat a je to řečeno v dobrém. Zdraví vás Oli. Moc děkujeme, Oli. Irena píše, od prarodičů jsem nejčastěji slýchala, že slušný člověk musí pozdravit. To je základ. Mm. A Kája píše, že slýchávala pozdravit a dívat se do očí, když s někým mluvíš. Tak to byla určitě dobrá rada. My vám moc děkujeme za všechny příspěvky a pište určitě dál. 21. září je den Alzheimerovy nemoci a my se tomuto onemocnění budeme věnovat v dalším vstupu. Jsem moc ráda, že na chatu můžu přivítat Jarku Schwarzbachovou, zakladatelku a předsedkyni. Vysvětlím, nebo možná vy spíš vysvětlíte, co vás dvě spojuje, ale ještě předtím, Jarko, vás poprosím, abyste představila Centrum Seniorina. Výsledku rozhodně vidět. Na film do kina chodí hodně lidí, mnohem více, než se předpokládalo u toho tématu. Také máte teď vlastně čerstvou, krásnou zné projekty. Nejsou to jenom besedy po kině Tancuj Matildo. Máte třeba už vlastně takový zajetý projekt Aloisovy ponožky. Jaké je jeho logo? To je totiž moc hezké. I v prevenci Alzheimerovy nemoci. Což často se mluví o tom, že je důležité udržovat, ale pohyb je taky asi hodně důležitý. Je to tak? Film měl premiéru v Karlových Varech, byl tam velmi, velmi dobře přijatý a do kin šel právě ve čtvrtek, vlastně před pár dny. O čem film je? Kdo z vás nám ho představí pro ty, kdo ještě neviděli? Hraje tam tu babičku takovou trošku přísnou, ale ty jsi mi prozradila, že normálně na place byla bezvadná. Velkou spoustu už v tom traileru jsme slyšeli, nejdříve si měli pořídit psa a tak dále a tak dále. Tak neslýchávala, vy jste nějaké rady od svých prarodičů jako dítě? Děkujeme i za váš příspěvek, Veroniko. Diváci nám píšou, Hanka píše, byla jsem v dětství hodně pomalá v jídle, doma mi říkali, seš ďubla. A děda při každém obědě zaperlil průpovídkou. Kdo to první sní, ten bude králem. Snad proto, že jsem se královnou nikdy nestala, musela jsem se pak celý život živit prací. Když jsme u toho jídla, to mě říkala moje maminka, mi říkala, že ze mě nedělá karbanátky. Já jsem si to vždycky hrozně představovala. Ale jinak byla vlastně hrozně hodná, ale karbanátky ze mě dělat chtěla a strhnout jako hada, ještě A Iva píše, moje zlatá babička říkala to, co asi všechny prarodiče i praprarodiče, to za našich mladých let nebývalo, ale dále si pamatuji na boží duha a já se smála, babi boží a babička na to, ano boží, kolikrát si na ní vzpomenu. Tak Ivo, a já tady ještě mám, co píše Barbora, babička říkala, Baruško, vezme si ponožky, budeš mít revma a měla pravdu. A pak tady píše ještě Jana, že nejčastěji
nejčastěji od dědy slyšela, nezapomeň pozdravit, a nyní to sama říká svým vnoučatům. Tak my moc děkujeme za všechny vaše příspěvky. Mio, Veroniko, moc vám. Sama doma od začátku sezóny každé vysílání cvičíme a dnes v tom budeme pokračovat. Jsem moc ráda, že u nás můžu přivítat pohybového terapeuta Radka Laciho. Dobrý den, Radku. Dobrý den. A jsem moc rád, že jste nepřišel sám, ale přišla s vámi vaše dcera Valinka. Vy jste nám slíbil, že připravíte cvičení, které bude vhodné i pro lidi s diabetem nebo s nějakým omezením pohybu. Tak to jsem moc ráda, na to se moc těším a Valinka nám potom ukáže i nějaké cvičení pro děti, které můžou zařadit třeba do škol. Ale pojďte mi, možná jsme často ve veliké tenzi, ano. Takže vy učíte lidi, jak vlastně zvětšit možná i někdy ten svůj objem, nebát se pořádně nadechnout, ano, a uvolnit. Hodně přísný, možná někdy i v tom, ano, cvičení, kde už tak nestíháme a máme pocit, že bychom pak měli cvičit hodinu, dvě denně, nebo jezdit někam daleko na nějaké cvičení. Co je za vás ta optimální? Jak zapojit pohyb do života? Celé naše vysílání na vaše dotazy na chatu odpovídá Jarka Schwarzbachová, zakladatelka a předsedkyně Centra Seniorína. Jarko, moc vám děkuju za to, že se věnujete našim divákům. To téma je stařecká demence, Alzheimerova nemoc. Na co se nejčastěji naši diváci ptají? Je možnost třeba nějaký test si zkusit udělat sám doma? Ptám se tady ve vysílání sama doma, ano. Tak určitě existují na internetu nějaké testy. A díky moc za to, co děláte, a bude fajn, když i my se třeba zapojíme do pomoci, třeba tím, že si koupíme takové krásné alergie. Přesně tak, nebo máme nové kafíčko, všechno najdete na našem e-shopu. Díky, mějte se krásně. Moc děkuji za pozvání. Výhodu, že nemusí maskovat šediny, takže i když se bude vymývat ten přeliv, tak vlastně udělá zajímavé kočičí oči. Ano, ovlivní, ano. To. Je to. Jste tady strávila s námi hezké vysílání. No a samozřejmě to může být inspirace i pro vás, milé divačky, ale i diváci. Pokud byste se chtěli zapojit do proměny, tak pište na adresu tereza.vítková@českatelevize.cz. Napište nám krátkou zprávu, přiložte fotografii a také telefonní číslo a my se na vás budeme těšit tady ve studiu. Přesně tak. Vám moc, dámy, děkujeme. Bylo to... Ano, přišlo hodně dotazů od našich diváků, jak vidíme, tak se do nich hned pustíme. Divačka se ptá, zda mohou mít pacienti s diabetem deprese a problémy se spánkem a na koho se můžeme obrátit, ptá se divačka, jestli na paní doktorku z diabetologie a jestli potřebují nějaké doporučení k psychologovi nebo psychiatrovi. To vlastně byl ještě ten dotaz, jestli potřebují doporučení, když chtějí psychologovi nebo psychiatrovi. To asi nutné úplně není, ale někdy je problém najít psychologa. Přesně tak. Pokud chtějí k psychologovi hypertenzní cukrovku, tak jestli je větší pravděpodobnost, že bude mít diabetes mellitus. Je jí 51 let, sportuje, udržuje se, je štíhlá. Tak je tam pravděpodobnost. Naši milí diváci, moc doufáme a moc si přejeme, abyste byli v pořádku, abychom všichni společně ty obří povodně v České republice zvládli a moc se na vás budeme těšit zítra. Ano, opět o půl jedné. Mějte se krásně. Naschledanou.